Město Ústí nad Labem bude dál bojovat za omezení výplaty doplatku na bydlení, tentokrát i společně s Kladnem a dalšími městy. Rozhodla o tom rada města, která schválila uzavření memoranda o vzájemné spolupráci ve sdílení informací a jednotném postoji v oblasti sociálního vyloučení a souhlasila s hromadným podáním návrhu být vedlejšími účastníky projednávání senátního návrhu na zrušení zákona o hmotné nouzi v platném znění. Jednoznačně deklarovaným cílem všech zúčastněných měst je zachování možnosti obcí stanovit prostřednictvím opatření obecné povahy oblasti se zvýšeným výskytem sociálně nežádoucích jevů, ve kterých nelze nově přiznávat sociální dávku, doplatek na bydlení. Memorandum o spolupráci podepsala v Kladně 15. května primátorka Věra Nechybová. My pokračujeme v tom, co jsme slíbili v těch krocích, to znamená, že máme vyhlášené opatření obecné povahy na některé ulice a některé nemovitosti. Podepsali jsme v Kladně memorandum společné více obcí a měst o tom, že chceme vlastně proti té žalobě senátorů. A třetí krok, že jsme zahájili kroky na tom, abychom mohli vyhlásit opatření obecné povahy na celé město. Ten cíl směřuje furt stále k jednomu, to znamená zamezit přílivu nepřizpůsobivých občanů do našeho města. Otázka sociálně vyloučených lokalit a postoje samosprávy k takzvaně nepřizpůsobivým občanům i těm, kteří na chudobě bez skrupulí vydělávají, tradičně vyvolává u veřejnosti vášnivé diskuze a názory na problematiku se různí. Z naší miniaturní ankety v ulicích Ústí nad Labem ale vyplývá, že většina Ústečanů zřejmě stojí za současným postupem vedení města. Někdo se do toho dostane jakoby nevinně, že jo? Takže asi tak mělo by se to rozlišit, no, podle mě nějakým způsobem. Nechci tím jakoby narážet na nějakou komunitu romskou a tak dále, ale nicméně rozlišovat by se to asi mělo. No. Tím, že někdo se snaží, tak budíš tedy, přišel jsem o práci a něco je, a když je to dlouhodobě, je to špatně, tak už to asi bude špatně stále. Že? Určitě bych to uvítala, aby se to nějak omezilo, protože je jich tady čím dál tím víc. A v poměru vlastně ústeckých obyvatel, počtu ústeckých obyvatel je to hrozně moc, velký číslo. Já nejsem příznivec toho rušení. Myslím si, že v Ústí nad Labem jsou opravdu levné byty a je hodně levných bytů. Bohužel tady v Ústí je neřešená diskriminace a takový normální byt za 6 tisíc nikdo romské rodině někde na severní terase nebo ve Šepotřicích nepronajme. Když těm lidem vezmeme ty doplatky na bydlení a neumožníme jim bydlet v normálních levných bytech, tak ty rodiny zemřou hlady, po případě si budou muset obstarat ty peníze na jídlo za jakoukoliv cenu, což přinese zvýšení kriminality na celém území města. Já si myslím, že práce je dost a každý ať si na svoje bydlení vydělá. Kromě memoranda je pro všechna zúčastněná města velmi cenné předávání zkušeností se zavedením opatření obecné povahy. Vedení města Ústí nad Labem je přesvědčeno, že by se obcím měla zachovat pravomoc vydávat opatření obecné povahy.